Jde vám to fakt hezky, kamarádi. Aha. Aha. Myslím, že se něco děje ve městě aut. Raději to jeď zkontrolovat. Marley dnes trénuje na sportovní den. Vyzývá každého ve městě aut, aby se do soutěže připojil. Jdeš do toho? Aha. Hej, Marley, někdo přijal tvoji výzvu. Super nákladňáku. Jsi si jistý, že do toho chceš žít? Vzdáváš to, super nákladňáku? Jasně, přeměna. To je nápad. Souboj právě začíná. Co tam máte dál, kamarádi? Už jste předvedli všechny triky? A teď si dáme závod. 3, 2, 1, stav. Jsi v pořádku. Potřebujeme něco, čím Marley ho zvedneme zpátky na všechny čtyři kola. Marley, super nákladák tě teď otočí, OK? Že je Marley moc těžký. Do toho, super nákladňáku. To zvládneš. Paráda. Moc hezký trik, autíčko. Marley, mohl by ses postavit před rampu? Na viděnou, zase příště. No ne, dneska je filmový den
Karle, tobě se podařilo sehnat ten super film o bláznivých kokosech. Někdo potřebuje pomoc. Rychle, Karle. Máme na pláži potíže s kokosy. Z ničeho nic začaly padat ze stromu. A některé z nich trefily Čeda přímo do hlavy. Je tam teď uvězněný a nemůže z místa. Karle, musíš ho zachránit. Dávej pozor, super nákladňáku. Kokosy padají všude. Super nákladňáku, stůj. Pokud chceme Čeda zachránit, musíme se nějak vyhnout těm padajícím kokosům. Chceš se proměnit, abys dokončil záchranou misi? Výborně, jdeme na věc. Drapák. Wow. Ha. Tak tohle bude cool. Krása. Jde ti to, super nákladňáku. Pojďme ty kokosy setřást dolů. Super. Tenhle strom je bezpečný. A teď zachráníme Čeda. Ne, ne, podívej nahoru na ten kokos. Každou chvíli spadne. Čede, musíš rychle pryč. Kamarádi, musíte pryč. A rychle. Super nákladňáku, tohle nestihneš. Musíš použít SN 3000. Doufám, že to zafunguje. Už se na nás valí. Jsi v pohodě, Čede. Díky za záchranu, super nákladňáku. Koukám, že jste přišli na způsob, jak si s kokosy hrát. Paráda. Díky, že jsi nám pomohl, super nákladňáku. A na viděnou zase příště. Teda, trénujete závody v písku? Čede, já myslím, že ani nemusíš moc trénovat. Vypadá to, že se něco děje. Pojďme se mrknout, co to je. Autíčko nasedlo do balonu.
ale vůbec netuší, jak ho řídit. Jejda, mane, unáší ho to pryč. Musíš ho zachránit. Autíčko, můžeš skočit dolů. Super nákladák tě chytí. Moc pěkné. Máš pravdu. Pokud sfoukneme ten plamen, balon začne klesat. Přesně tak, je čas se přeměnit. Teď dosáhneme na balon. Teď. Jo. Jsi v pořádku, autíčko. To je hodně nebezpečné, šplhat se po takové skále. Jak ho zachráníme? No jasně. Dostaneme ho dolů padákem. Autíčko, to zvládneš. Hlavně opatrně. Připravený. Paráda. Jo. Ještě se chceš projet na super nákladňákovi. To vypadá jako parádní výšťka. Ahoj, Karle. Ahoj, Kerry. Dneska máme volby. Těšíte se na novou starostku města aut? Koukám, že už chystáte i oslavu. Někdo potřebuje tvoji pomoc, Karle. To je Frank a je na radnici. Má starosti. Za chvilku bude potřeba oznámit, kdo je nová starostka. Ale Matilda ani Amber tu zatím nejsou. Podívejte se na ten dav. A chudák Frank tu stojí sám. Amber s Matildou se ještě nikdy nespozdili. Musíme zkontrolovat, co se stalo. Podívej, jak je tu prázdno. Všichni jsou před radnicí. Tady jsou. Ahoj, Amber. Ahoj, Matildo. Nemáte být na radnici. Co se pokazilo, Matildo? Že jsi honila zloděje a přehrála ses.
a Amber se o tebe stará. Nedivím se, že právě jednu z vás chce město za starostku. Ale v takovém stavu nemůžeš řídit. Pomůžeš super nákladňáku. Super, policejní auto. Paráda. Jsi v pořádku, Matildo. Honička ve vysoké rychlosti může být vyčerpávající. Už Matilda trošku vychladla. Co myslíš, Amber? Připravená, Matildo? Výborně. Jdeme na věc. Zapni si sirénu, super policejní nákladňáku. Prosím, dámy, Frank už na vás čeká. A teď pojďme zjistit, z koho bude nová starostka města aut. Prozraď nám výsledky, Franku. Super policejní nákladňáku, udělej něco. No jasně, vrtulník vybavený SN3000. Super policejní nákladňáku, rychle. Pojďme se podívat na výsledky. A vítězem je Matilda. Díky za tvoji pomoc, super nákladňáku. Gratulujeme, starostko Matildo. A gratuluji i tobě, Amber. Protože každému vždy pomůžeš, Matilda tě jmenovala svojí asistentkou. To je perfektní tým. Jsi připravený zbourat tuhle zeď, super zbíječko? Jedna, dva, tři. Do toho! Teda, ty máš ale sílu. Někdo potřebuje tvoji pomoc. Raději jeď rychle domů. Autíčko, pospěš si. Nebo promeškáš autobus. Kam se všichni poděli? Autíčko promeškalo svůj školní autobus. Jak se teď dostane do školy? Pomůžeš mu, Karle? Teda, koukám, že je dopravní špička. Je tu spousta aut. Autíčko musí být někde před námi. Vidíš ho, super nákladňáku? Tak to se musíš rychle přeměnit. Dřív, než způsobí nehodu. Autíčko je. Třeba ho zahlédla Kerry. Neboj se, autíčko. Super policejní auto už tě nijak dostane do školy. We'll be right back.
No, páň, svezeš se na střeše, autíčko. Poletíš si jako pták. Tomu říkám špička, kamarádi. Jupí. Nestyď se, autíčko. Můžeš se přidat k ostatním. Třeba tohle pomůže. Fungovalo to. Písničky se autíčkům moc líbí. Díky, že jsi to dnes zachránil, super nákladňáku. Ty vždycky víš, jak dát věci do pořádku. Teda, to bylo něco. Někdo má potíže, super nákladňáku. Raději vyraz na cestu. Dnes se mají autíčka učit, čím budou, až budou velká. Super nákladňáku, musíš to zastavit. Chuďátko, naštěstí přijela na pomoc Ember. No tak, malička, Ben umí vždycky každému pomoct. Super nákladňáku, musíme je chytit. No jasně, policejní hlídka. Zastav tam, kde jsi, autíčko. Autíčko, nemělo ses dneska učit o tom, čím budeš, až vyrosteš. Ty děti. Super nákladňáku, pomoc! Ale ne. Všechno je v pořádku, kamaráde. Super nákladňák ti přijel na pomoc. Autíčko, musíš na něj skočit. No tak, do toho. Musíš sebrat odvahu. Skoč! Budeme muset použít SN3000. Hey.
Dobrá práce, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Takže kamarádi, rozhodli jste se, čím budete, až vyrostete? Že chcete být superhrdinové? Tak to mě nepřekvapuje. Perfektní volba. Ahoj, kamarádi. Chystáte něco pro Bobbyho k narozeninám? Hej, někdo potřebuje tvoji pomoc. Raději rychle vyraz domů. To je Massimo. Všichni už tu brzy budou na Bobbyho party. Bobby je taky na cestě sem. Mohl bys mu přivést ten dárek a přáníčko, Karle. Rychle, ať nepropásneš to překvapení. Teda tomu říkám dopravní špičku. Tady je ten problém. Nefungují semafory. Možná se budeš muset přeměnit, super nákladňáku. Pojďme se vydat pro Bobbyho přáníčko. Bobbyho party se blíží, Tyme. Super nákladák přiveze přáníčko a dárek. Let horkovzdušným balonem. Tady koleje končí. Rychle, super helikoptéro. Musíš naložit to přáníčko. Teď se vydáme na pláž. Rychle, musíte se honem podepsat. Ale ne. Super helikoptéro, udělej něco. Překvapení. Všechno nejlepší, Bobby.
Díky, že jsi nás zachránil, super nákladňáku. Bobby si párty pořádně užívá. A nech si chutnat. Zaberte, kluci. Pořádně tahejte. Ben vyhrál. Karle, někdo potřebuje super nákladňáka. Dneska máme veliký závod okolo města aut až na pláž. Ale potřebujeme víc účastníků závodu. Super nákladňáku, pomůžeš nám? No paráda. Je čas na přeměnu. Připravit, pozor a jeď. Wow, vypadá to, že Jerry má něco za lubem. Ale ne, super nákladňáku, tohle je špatná cesta. Super nákladňáku. Jerry a Marley zase podvádějí. Prosím tě, pomoz Amber a Matildě. Za chvíli budeme na pláži. Nemůžeme nechat vyhrát podvodníky. Jo, funguje to. A máme vítěze. Vidíte to, je lepší hrát férově. Díky, super nákladňáku. Zase si nás zachránil.
to je super nákladák a Dan, vypadá to jako zábava. A tohle je SN 3000. Karle, raději to jít zkontrolovat. Ale ne. Vypadá to, že Kerry není moc dobře. Kerry, měla bys jet do nemocnice, dříve než nakazíš ostatní. Kerry potřebuje pomoc. Tohle je práce pro supernákladňáka. Podívejte, to je Kerry. Couvněte si všichni, udělejte jí prostor. Amber říká, že Kerry sama do nemocnice nedojede. Pomůžeš jí tam dojet supernákladňáku. To vypadá jako dopravní zácpa. Přes cestu spadla tyč a nikdo ji nedokáže objet. Kerry potřebuje okamžitě do nemocnice. Nesmíš ztrácet čas supernákladňáku. Zvládl si to, supernákladňáku. Tyč je pryč z cesty a všechna auta můžou projet. Nezapomeň na Kerry, supernákladňáku. Pořád jí musíš odvést do nemocnice. Ach ne, takhle ji tam ale neodvezeš, když je z tebe buldozer. Co s tím uděláš? Tažné lano. Perfektní plán, supernákladňáku. Teď dostaneš Kerry bezpečně do nemocnice. Drž se, Kerry. Kerry bude za chvilku mnohem lépe. Podívej, supernákladňáku. Amber dala všem roušky, aby se od Kerry nenakazili. Autíčko má pravdu. S rouškou se hůř líže zmrzlina. Tohle je super. Bavíte se dobře? Perfektní nápad, supernákladňáku. Autíčka si hrála s magnetem. Když v tom jim magnet spadl do zamrzlé řeky a autíčko pro něj skočilo. Najednou se objevili žraloci. Oh.
musíš je zachránit, super nákladňáku. Autíčko, dýchej, musíš se uklidnit. Moc to klouže. Je třeba se přeměnit, super nákladňáku. Přísavkový nákladňák. To bude fungovat. Neboj se, autíčko. Super nákladňák tě přijel zachránit. Ale ne, zase ti žraloci. Co s tím uděláme, super nákladňáku? Super sklápěč. Skryjeme autíčko dovnitř. Podívejte, autíčka ti přistavila rampu. Zaber super nákladňáku. To zvládneš. Žraloci jsou zase tady. Super nákladňáku. Použij SN 3000. Jo, asi v bezpečí. Tomu říkám dobrodružný den. Všichni si zasloužíte horkou čokoládu. Díky, super nákladňáku. Jsi opravdový hrdina. Wow, ten sněhulák se vám povedl, autíčka. Potřebujeme tě, super nákladňáku. Krokomil ukradl autíčkům sněhuláka. Nebojte se, autíčka. Super nákladňák toho zloděje chytí. Wow, tohle bylo blízko.
Bomby plné slizu. Ukryj se, super nákladňáku. Rychle, super nákladňáku. Musíme něco vymyslet. Jsem ráda, že autíčka mají zase radost. Děkujeme ti, super nákladňáku. Ale ne, Marley mu se něco stalo s pneumatikami. Máš poškozené pneumatiky. Massimo ti je vymění. Tom tě odtáhne do autoservisu. Aha. Kde pak je Massimo? Massimo tě potřebuje super nákladňáku. Všechny pneumatiky, které vezl, se rozkutálely po silnici. Ale ne. Tohle je tvoje nová zásilka pneumatik. Udělej něco, super nákladňáku. Rychle. Dávej pozor, super nákladňáku. Rychle, jeď, super nákladňáku. Pozor, za tebou. Uhni z cesty, super nákladňáku. Nejvyšší čas se přeměnit. Jednorožec zachraňuje. Super nákladňáku, zastav ty pneumatiky. Teda, duhový most. Kliďte se všichni z cesty. Počkat, to jsou jen tři pneumatiky. Jedna nám chybí. Musíš se zase přeměnit, super nákladňáku. Dávej pozor, Jerry. Ještě, že jsi v bezpečí, Jerry. Zvládneš ji zastavit? Huhu, tady jede. Ajajaj, nepodařilo se ti ji zastavit.
použij SN 3000. Rychle. Super, jeřáb. Dobrá volba. Pěkně si ji chytil. Chceš ji hodit až do autoservisu. Pozor, kamarádi. Teda, to bylo těsně. Marley má konečně nové pneumatiky. Díky supernákladňáku. Zase si nás zachránil. Dneska je den matek. Pečeš pro svou maminku dort? Elza ti s tím pomůže. Pokračují v jízdě, Berry. A teď zmáčkni tlačítko. Ale ne, mixer přestal fungovat. To jsou květiny ke dní matek? Berry bude potřebovat tvoji pomoc s večeří. Soustřeď se, supernákladňáku. Mixér nefunguje, supernákladňáku. Jak teď Berry upeče pro maminku dort? Musíš se přeměnit, supernákladňáku. Teda, drapák může fungovat jako mixér. A teď to těsto dáme do pece. Dort už se peče. Ne, Berry, ještě to není hotové. Nesahej na to, je to horké. Ale ne, dort. Teda, to bylo těsné. Ale teď je dort celý pomačkaný. Uklidni se, Berry. Musíme Berry mu udělat radost, aby dokázal mamince popřát. Super nákladňáku. Použij SN 3000. No jasně. Láskyplný paprsek Berry ho spraví. Fungovalo to. Super nákladák má ještě jednu tajnou přísadu do dortu. Dort je konečně hotový. Mňam. Dobrá práce, Berry. Co pak je ta tajná přísada? No jasně, láska. Krásný svátek matek všem. Pojďte, autíčka. Je na čase se vrátit zpátky k Jenny.
Dnes je Den země. Naučí vás spoustu věcí o stromech. Ty žárlíš? Ale ne, že on má něco za lubem. Ach ne, krokomilé, přestaň. Tvoje hodina je zničená, Jenny. Potřebujeme pomoc našeho hrdiny. Ben sadí nové stromy a zůstala mu ještě spousta semínek. Super nákladňáku, potřebujeme tě v parku. Tady je krokomil. Jdi po něm, super nákladňáku. Nesmíš ho ztratit, super nákladňáku. Ale ne, to je led. Je na čase se přeměnit. Super popelářské auto. Kvůli čemu? Už to chápu, pohání tě to kupředu. Jasně. Ale ne, to je zase on. Dávej pozor. Musíš se omluvit Jenny a autíčku. Krokomil na autíčka prostě žárlil. Co teď, super nákladňáku? To je Ben a jeho semínka. Víc stromů už nezachráníme, ale můžeme vysadit nové. Díky moc, Bene. A jeden pro tebe. Nejez to, krokomilé. Krásná práce, autíčka. Autíčka si to moc užívají. Pojďme zasadit další semínka. Ale ne, ty si je všechny snědl. Co teď? Jasně. Možná můžeme získat víc semínek. Použijeme SN 3000 a pomůžeme jim s růstem. To je urychlovací pistole. Dokáže zrychlit růst. To je parádní. Kroko ti chce pomoct, super nákladňáku. Dobrý nápad, krokomile. Stromy potřebují vodu. Dobrá práce. Krokomile, moc si nám pomohl. Jsem překvapená. Dobrá práce. To je od tebe moc milé, Jenny. Díky. Některé věci se opravdu nemění. Wow. Superhrdinové mají fotbalový zápas. Paráda.
úkol. Krokomile, neber nám balón. Krokomile, neměl bys být tak zlý. Ach ne, má zvětšovací pistoli. Utíkejte. Malý Spider-Man. Malý Iron Man tam uvíznul. Super nákladňáků, udělej něco. Do toho, super Spider-Mane, do toho. Zůstaň tady, autíčko. Dávej pozor. Podívej, tohle je zvětšovací pistole. A teď je musíme dostat zpátky. Co pak má asi za lubem? Ale ne. Zkus to znovu, super nákladňáku. Autíčka, musíme spolupracovat jako tým. Vezměte Krokomilovi tu zbraň. Skvěle, teď nic nevidí. Máme to. Kde pak je Krokomil? Jak ho dokážeme najít? Mini super nákladák. To je úžasné. Kde pak je Krokomil? Krokomil tu někde musí být. Malý Iron Mane, víš, co máš dělat? Konečně má tu správnou velikost. Krokomil se omlouvá, že přerušil vaši hru. Je to v pořádku, Krokomile. Odpouští ti. A teď si pojďme hrát. Díky, super nákladňáku.